učiněnej blázinec. A když to prostě trvalo už léta, tak já jsem jeden večer, když muž přišel do pokoje a říká, pojď se podívat, on je prostě vedle a to je hrozný. No a když jsem to viděla, tak jsem, protože už bylo večer, už byl čas na spaní, tak jsem si normálně šla lehnout a modlila jsem se. Horoučně jsem se modlila, úplně mi to stříkalo ze srdce. A modlila jsem se k Ježíši Kristu. Já už jsem se modlila už dobu předtím, ale ty modlitby byly jenom takový, prostě byly. A tato modlitba mi přinesla, že najednou v té tmě, já vůbec nevím, jestli jsem to viděla pod víčkama nebo otevřenýma očima, světlo. Nádherné světlo, které mi přineslo hluboký klid a mír. Takový prostě pocit, který se nedá popsat. A já si říkám, že se musím do toho pocitu často vracet, že si to musím připomínat. A s tím klidem a mírem vstoupil do mě klid a mír. Já jsem usnula jak mimino a spala jsem do rána, prostě ráno jsem se vzbudila, vůbec žádný starosti, prostě bylo mi jupí. A věděla jsem, že všechno bude v pořádku, nebo že všechno je v pořádku. No a Michal přišel a říká, že jede do Prahy, což bylo běžný, on tam bydlel. A byl v pořádku teda už, odjel. My jsme šli do přírody, do lesa se známýma a najednou telefon a Michal mi volá. A hodinu jsme si snad povídali, on mi bělel svoje srdce. Zpytování svědomí, já už jsem věděla, že už to je ono. Že se prostě dějou věci, které jsem pocitově cítila, že patří k tomu. No, trvalo to ještě hodně, hodně let, než se to dalo do pořádku, ale prostě jsem věděla, že s tou pomocí Boží dostala jsem se vlastně k Helence do krámu. Takhle ještě, abych to předešla, abych to říkala, jak to bylo. Mně vždycky, tady bylo malý knihkupectví, jestli si pamatuješ, tam měli pár duchovních knížek. Já vždycky, když jsem přečetla knihu, tak jsem tam běžela. Tam jsem nějakou vytahla, věděla jsem, že tu si mám donést domů, otevřela jsem a ono to ke mně promluvalo, prostě to bylo úžasné. A mimo jiné jsem přišla k Helence do krámku a tam jsem taky vytahla nějakou knihu, už vůbec nevím jakou u vás. A ty si mi začala něco povídat, já jsem ti najednou sdělila svůj problém. A ty jsi mě vlastně zavedla k Pavle a sem do skupiny. A dostala jsem se až k Pavle při jednom soukromém sezení, povídání. To bylo u Jitky Vovsový, myslím. A já jsem tam byla potichu, bylo mi tam hezky, byla jsem tam potichu. Jenom jsem naslouchala a ty jsi mě vyloženě dostrčila, abych se zeptala. A já teda v ten moment jsem se zeptala na svýho syna Pavly. Ona se chvilku zamyslela a řekla mi, bude to v pořádku, ale bude to těžké. A začala jsem číst ty sešitky. Paradox byla, jsem přišla na to setkání a tam prostě ty lidičky, takhle ty sešitky, ať se nám takhle o nich povídali. A teď já furt jsem tak jako koukala. Až říkám, proč mi ten sešitek, ta vedle mě a můj nechůž. Ona mi to neřekla takhle, úplně jsem viděla, jak se jí nechce jako. A najednou teda jsem ty sešitky objevila, že si je můžu koupit, tak jsem si je koupila. Jsem si je snad koupila na dvakrát všechny, já nevím, kolik jich tenkrát bylo. Asi 60, to možná ani ne. A teď jsem ty sešitky doma jeden po druhém takhle prostě četla. Takhle to ve mně rezonovalo, úplně jsem se rozpomínala. Úplně jsem cítila, jak se moje duše rozpomíná, jak teda jsem na správném místě. Takže jsem začala rozumět, co ty drogy přinášejí, jak je to temno a jak je to světlo. A prostě úplně se mi to začalo skládat, jak mozaika. No a opravdu ten život byl, nebo ta pomoc Boží byla cítit na každém kroku.
i když tam byly chvíle, kdy to bylo strašný. A já jsem třeba si uvědomuju jednu chvíli, kdy byl 11 dní na pervitinu, že už prostě jenom pobíhal, hubenej, bledej, prostě úplnej jakoby zombí, když to řeknu tak. A já jsem ho jednu chvíli takhle chytla, to byl pátek, si pamatuju, oni chtěli s přítelkyní ven, ta tam byla taky vedle. A já jsem ho jednu chvíli takhle chytla. Nahlas jsem se modlila Otčenáš. A prostě by to bylo jedno, prostě jsem ho držela, jenom jsem udělala asi, co jsem měla. A když jsem skončila, tak mi Michal povídá, mně to připadá, jak když jsem se zbláznil, nebo jak když je to ve špatném filmu, když si takový. A já jsem prostě věděla, že tak to má být. Vyšel z toho, pak byl alkohol, protože většinou, když ty lidi teda ty drogy už vědí, že ne, tak se přikloní takový. A tam taky byl jeden den, kdy byl úplně namol. My jsme ho nemohli dostat nahoru, protože byl to vytočený. Tam pracovali emoce a my jsme ho nemohli prostě donést do pokoje. A já už tý bez moci jsem zase ho chytla, zase jsem se modlila Otčenáš na hlas. U toho byla i tchýně. A když jsem se domodlila, tak jsem prostě odešla, musela jsem z toho baráku odejít a prostě jsem zase věděla, že to tak má být. No a on toho, z toho teda opravdu vyšel. V té době mu přicházely partnerky, které úplně jsem vnímala, že vždycky do toho času a do toho jeho posunu mu přišla žena, která mu jakýmsi způsobem pomohla, třeba i nepomohla. Ale prostě to tak jako plynulo. No a byl furt doma, pak najednou přišlo období, kdy cítil, že musí odejít, ale to už byl v pořádku, to už byl na dobré cestě, už nebral drogy, už ani nepil. A já jsem říkala, jo, ty musíš jít svojí cestou. A odešel do Prahy a já jsem tam měla trochu... Ale furt jsem se utvrzovala, že ne, že on to dokáže. A vždycky, když jsem jako, tak jsem mu položila tu otázku. A pak najednou jsem řekla, ne, takhle už nesmíš, už se nebudeš ptát na drogy, už prostě na mě zapomeň. A vždycky jsem mu jenom řekla, Michale, já vím, že jsi pevnej a že to všechno už zvládneš. A on opravdu, občas i pak, když už jsem teda přestala ty otázky klást, tak mi i sám začal říkat. Já pracuju v opravně a před opravnou nebo vedle někde prodávají drogy. Jo, a teď mi vyprávěl prostě. A takže jsem už věděla, to bylo potvrzení, že už to má v hlavě srovnaný, že už ví, co chce. I mi třeba vyprávěl, když jsem mu předávala o ochraně bílého světelného kříže, aby se do něj halil, tak mi třeba vyprávěl, jak sednul do auta, to ještě byl tady a jel prostě a najednou ho zastavila policie a on neměl papíry a ještě nebyl připásaný, připoutaný. A že mu policajti to prominuli, nebo jestli mu dali jenom 200, já nevím. To už si přesně nepamatuju. A já říkám, vidíš Michale, ty máš velkou boží ochranu. A on mi na to řekl, vždyť já jsem se taky připásal bílým ochranným světelným pásem, že prostě se nepřipásal tím, čím měl, tím fyzickým, ale že se zahalil do toho světla. A to asi byla spousta i situací, které už si teď nevzpomenu, kdy mi prostě potvrdil, že má velkou boží pomoc a i když jsem mu to někdy trošku i jako cpala a on si držel takovou svoji hranici, tak přesto to tam jako má. Tak mi teď říká, mami, já jsem prosil nahoru, aby už se něco stalo. A ono přišlo děťátko. A my jsme se najednou tak jako vyladili, zaměřili se na to děťátko a prostě žije teď úplně, zajímá se,
jo, o porod, prostě o jestli císař, nebo jestli císař, jak probíhá císař, jo, prostě diskutuje o takových věcech, že se zaměří, že je velikou oporou u té Mirce, mi připadá. A já chci říct můj pohled, když jsem s tebou prvně stála u těch knížek a viděla jsem ty tvý studánkový oči a tu bolest a tak dále, tak jsem vlastně to začala, že jsem se hodně modlila za tebe a za Michala. A chci říct i vám ostatních, když už máte pocit, že to nezvládáte, tak od toho se máme, tak můžeme tou modlitbou, nemusíte ani říkat, jako co vás trápí nebo něco, ale ta modlitba celku, je-li takhle opravdová, opravdu dělá zázraky. Má velikou sílu, je to pravda. Vládno, Evoško, bez léčení, nebo on byl tak rád na léčení, ale tak jednou byl v Bohnici, po vyučení. Tam byl 3 měsíce, pak měla nastat nějaká ta následná, nebo ono se tomu říká jinak. Nastoupil, spadnul do toho znova. Pak byl v Červený dvůr, myslím, že se jmenuje. Tam odsud odešel, jakoby utek, nebo odešel. A oni už je tam zpátky neberou, on se tam chtěl vrátit, ale už ho nevzali. A pak byl ještě v Nový Vsi. Teď nevím, kde to je, my jsme tam jezdili, ale už si to taky nepamatuju. A tam taky odsud odešel. On vždycky prostě ukončil, nikdy to nedotáhl do konce, ale zvládnul to, tak nakonec se rozhodl a doma jsme oddychali a... Co dělá láska matky a důvěra v tu boží pomoc? Mně přicházely právě z těch knížkách návody a já jsem vlastně, až když jsem pochopila, že ho musím přijmout takovýho, jak to je, tak se začaly dít zázraky. Já jsem tě vysílala furt lásku, že jsme měli pokoje vedle sebe. A já jsem mu třeba říkala, když jsem viděla, si nevěří, já jsem mu třeba říkala určitý věci, které měly zaznít. A on vždycky na mě jenom koukal. Ale prostě bylo vidět, že mu to jako docvakává. A on mi pak jednou řekl, když už jsme pak mluvili, už se o tom dalo mluvit a i sděloval, co, proč, jak, tak mi řekl, mami, nemysli si, že nevím, co z tebe, co od tebe ke mně proudí. A to jsem mu neříkala, že jo. To prostě mi potvrzoval, že ty energie pracují. A nebo si říkala, že jednou měl nějaký vidění v čekárně na ten antabus, nebo co? To byl v těch Bohnicích, myslím, a svěřil se mi, ale to taky až už, když byl na dobrý cestě, že já jsem se mu snažila Ježíše přiblížit, aby se na něj obracel, že nám pomohl, a, nebo hlavně jemu pomohl. A on mi pak sdělil, že když odvykal, takže ve stěně viděl hlavu Ježíše Krista, že tam s ním byl. A jindy si říkala naopak, že v těch, kde jsou ty narkomani, že tam zahlíd někoho tmavýho v nějaký čekárně, jo? Že vlastně ty lidi jsou provázený bytostma nehezkýma a on... Ne, to bylo tak, že on si chodil... To bylo. On docházel k nějakému tomu lékaři, který... Jo, on měl žloutenku. On se léčil na žloutenku. A chodil k tomuhle tomu panu doktorovi, nevím, jak se tenhle odborník nazývá. Cože? Plesu? Ne, jméno ne, jako ten, ta odbornost. Aha. Toho imunologa, žloutenku, jaterní, tyhle ty, to je jedno.
A tam on docházel a dostával nějaký léky, když vlastně přestane brát drogu, tak existuje nějaká ta náhražka. A on z toho pak jako vyskakoval. Já jsem tam s ním jednou i byla, ale to už jakoby končil, už jako nebral. To vám bylo taky takový zajímavý, když vlastně se mu dávala, on si ke mně dal ty prášky, abych mu dávala popravdu, aby nevzal víc. A teď my jsme to tajili před Pavlem, že jo, protože pro něj to bylo takový nepochopitelný. A on vždycky potají ráno, takhle u postele, víš, ten prášek už chtěl. To byly takové situace, kdy opravdu je zvláštní, co se z nás může stát. A když jsme byli u tohohle pana doktora a on už z toho téměř vyskočil, tak tam ty lidi docházejí taky, že jo, ty ostatní, a ty ještě na tom jsou. A on mi tam sdělil, že cítí kolem těch lidí neklid a temno. Asi jak už se měnil, tak prostě vycítoval ty energie, které už ho neměly tak v moci. Tak asi tohle to bylo, co si měla na mysli. Takže bychom měli vlastně svojí kvalitou se dostat vibračně výš, aby jsme ten život měli snažší a tím bychom mohli dnešní setkání. Děkujeme.